Dávej pozor, Jacku. Obvykle berou důležité vězně do bunkru na druhé straně ostrova. Na druhé straně? Mají tam radarové sledovací centrum, kterým by nás objevili. Lepší bude prokousat se výzkumným zařízením. A co tam zkoumají? Nemůžu teď o tom mluvit. Prostě si dej pozor na všechno, co se hýbe, a pokud něco vypadá nebezpečně, no tak to nebezpečné je. Přivezli jsme další munici ze základny, ale asi budeme potřebovat větší palebnou sílu. Seš moc podělaný. Podívej se kolem sebe. Máme tu skoro 2 tucty pozuby ozbrojených chlapů. Navíc jsme u zadního vchodu. Tudy nikdo nepřijde. Doufám, že máš pravdu. Já to vím. Právě jsem dostal zprávu od Krava. Přesunuli se na Tango Alpha a chtějí, abychom cíl zastavili u Tango Delta. Tak to je skvělé. Nabijte a zaujměte pozici, kdyby dorazila společnost. Správně. Přivezli jsme další munici ze základny, ale asi budeme potřebovat... Seš moc podělaný. Podívej se kolem sebe. Máme tu skoro 2 tucty pozuby ozbrojených chlapů. Navíc jsme u zadního vchodu. Tudy nikdo nepřijde. Já to vím.
tam si! Se ti... Vědět, jsem v nějaké jeskyni. Měla by to být přečerpávací stanice mořské vody. Sakra, zhaslo světlo. Přesně to jsem... Prostě hledej výtah. Měl by tě dostat do výzkumného střediska. Jasně. Pro tebe! Jsi na tvý mrtvole!